Máte špinavou košili, nebo třeba koberec, ale nestíháte? Štěstí, že je tu Cleany.cz, online čistírna a prádelna z dopravu, která šetří váš čas. Jak to celý funguje? Jednoduše. Na webu Cleany.cz si vyberete, co chcete vyčistit, vyslaný kurýr zakázku vyzvedne a do 24 hodin máte své věci zpět perfektně čisté, vyžehlené a zabalené. Nezáleží na tom, jestli potřebujete vyčistit pelíšek pro svého miláčka. Křivák, šaty, nebo třeba péřový polštář. Cleany.cz to zvládnou všechno. Cleany.cz, online čistírna a prádelna s dopravou, která šetří váš čas.